Dobrý den, tady Tomáš Hančar z Kryptoteky. Dneska se mimo jiné podíváme na to slavné obchodnické spekulantské pořekadlo As goes January, so goes the year, neboli jaký leden takový rok. Hned na úvod je třeba říct, že nemáme dostatečné množství datových bodů. Bitcoin prostě je mladé aktivum. Je to spíš takový zajímavý myšlenkový experiment velmi rychle pojďme na to. První čtyři roky Bitcoin měl raketový růst, není se čemu divit, že tedy jako ledny zrovna byly pozitivní a zrovna jako všechny roky prostě ten zbytek těch roků byl pozitivní potom taky, takže máme čtyři pozitivní ledny, kde pak jako byl na konci roku pozitivní výsledek. Potom přišel pozitivní leden na začátku toho, toho dlouhého nepříjemného medvědího trhu 2.14, takže to byl pozitivní signál, který failnul pro to zelený křížek tady. Potom zase naopak přišli tři negativní ledny, takže čistě podle jaký leden takový rok jsme měli jako pokračovat dolů. Samozřejmě Bitcoin udělal v prvním případě 100%, v druhém přes, 600, přes 160%, ve třetím případě dokonce jako nějaký 13 násobek. Potom přišel medvědí trh 2.18, začalo to špatným lednem, opravdu celý rok jsme šli dolů, tady tedy to pořekadlo nějakým způsobem platilo. Vlastně samotné dno 2,18 2019, ta akumulační fáze měla tady negativní leden, ale Bitcoin udělal 110%, takže červený křížek, jinými slovy, failnutý negativní signál neboli falešný, český falešný negativní signál. 2020 vyšlo to krásně s tím, teda, že jste museli prožít více jak dvou třetinový drawdown tady předtím, než na konci roku bylo těch sladkých 210%, ale jaký leden takový rok. Ta distribuční fáze tady, nebo konsolidační fáze, distribuční fáze před vlastně loňským medvědím trhem, byl tam pozitivní leden, skončili jsme 40% vlastně v pozitivně ten rok. Takže opět, by to byla slabota, tak prostě podmínky splněny, ano, jaký leden takový rok. A stejně tak vlastně loni na začátku roku leden minus necelých 17% a Bitcoin opravdu po zbytek roku ještě ztratil další 60%, takže tady vyšel negativní signál a nyní máme velmi excesivní monthly bullish engulfing nebo bullish engulfing na měsíčním grafu 39,94% nebo necelých 40% to je prosím vás nejsilnější leden od roku od roku 2013, kdy to bylo přes 50%. Takže máme nejsilnější leden za posledních 10 let, je to masivní bullish engulfing a, a za mě je to další z technických důvodů, z důvodů z hlediska technické analýzy, proč si myslím, že, že buď jsme v brzkých fázích býčího trhu v tom lepším případě, v tom horším případě spíš se blížíme ke konci nějaké akumulační, nějaké akumulační fáze. Ty manty Bullish and Gulfings jsem, jsem nějakým způsobem zachytil na Twitteru. Týden před vlastně zavíračkou předpokládal jsem, že během týdne jako už asi se ten engulfing nějakým způsobem prostě nepodaří sklepat dolů. Bylo jich celkem 17, máme tu všechny zakroužkované, čtyři selhaly a ten zbytek vlastně fungoval úplně jako, jako magie, obzvláště pod dlouhém po dlouhém, nějakém prodlouženém, klesajícím trendu píšu tady uh, Fade at your own risk, neboli obchodujte proti tomu na své, vlastní, na své vlastní riziko. Čili tolik k doplnění nějakých technických důvodů, proč si myslím, že jsme uh, na dně nebo dokonce v brzké fázi nějakého býčího trhu z hlediska on-chain dat nebo on-chain analýzy. Máme tady net unrealized profits and losses, neboli čistá nezrealizovaná ztráta a zisk. To je indikátor, který je takový barometrem toho, jak celkově ten trh je pod vodou nebo v zisku. V téhle verzi grafu vlastně u kryptokvanta je to tady rozdělené na nějaké, na nějaké heat zóny takzvané a vidíme, že ta, ta v úvozovkách zimní část už je za náma, že, že Nupl nám vlastně hlásí tak jako, tak jako předtím okolo těch, okolo těch, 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 cyklických minim, že, že ta cyklická minima už už pravděpodobně překonána směrem dolů nebudou. Vyčistil jsem graf Puel Multiple, který jsem původně na svém osobním účtu na kryptokvantu použil pro svůj, pro svůj quick take, který jsem v minulém videu vlastně ukazoval tady jenom zase ve stručnosti po s tom echtovním nákupním signálu od, od Puel Multiple zlomení klesajícího trendu. Tady to přišlo brzo po po vlastně dosažení toho prvního dna, ještě dalších 6 měsíců jsme měli čas na akumulaci, v, břez, v březnu nebo v prvním kvartálu 2019 to absolutní dno vlastně na konci roku 2018 ještě jste mohli chytit úplně tady podle Puel Multiple, návrat nad, potvrzení toho, toho, potvrzení toho nákupního signálu a a tady, a tady zlomení toho, toho, trendu potvrzení, že dno, dno, už je vlastně za náma. V březnu 2020 úplně to nedošlo na ty, na ty extrémní nákupní úrovně, ale ta struktura toho technického downtrendu tady byla podobným způsobem zlomena. Ten, ten, boční čop tady několika měsíční odpovídal vlastně té reakumulační fázi nebo druhé půli té reakumulační fáze po, po tom březnovém Včku. A Přestože teda nedošel úplně. Puel Multiple na svůj, na svůj prodejní signál, to teď řešit nebudem, hledáme to dno, tak, tak ten, ten downtrend opět po dosažení nákupu, nákupních signálů, který přišel celkem třikrát, jedna, dva, tři, vlastně tady máme červen, červenec a potom, potom ještě okolo Vánoc, došlo ke zlomení pomalu postupnému toho, toho, toho klesajícího trendu. Já jsem to několikrát hlásil, teď už je, je jasné, že že dle PUEL Multiple také s největší pravděpodobností to dno, to dno máme za sebou. LTH souper, neboli long-term holder spent out Profit ratio, do češtiny souper znásilněno je, co si jako poměr zisku na výstupu, to samozřejmě vám nic neříká. Kromě toho, že si můžete přečíst náš vzdělávací článek, tak já teď velmi, velice stručně řeknu, že tenhle indikátor je pod hodnotou 1, tak to znamená, že ti držitele jsou pod vodou, jsou ve ztrátě, je ten indikátor nad jedničkou, znamená to, že, že, jsou, že, jsou, ti držitele v zisku, jinak long term holder nebo dlouhodobý držitel dle definice společnosti CryptoQuant je UTXO, nebo jsou to UTX a jsou to prostě bitcoiny, které jsou, jsou, se řekněme nepohnuly déle než 155 dní. Ten indikátor samotný, mám tady vyznačený úplný extrém z prehistorie z roku 2011, kam už se to nikdy potom vlastně nedostalo, ani 2015, ani 2018, ani teďka jsme se tam nedostali, ale mám to tu, mám to tu, prostě, mám to tu prostě, vyznačené jako referenci. Pro mě směrodatný bod je tady to low z, z konce vlastně bear marketu 2.15. Tuto úrovně jsme navštívili, tyto úrovně jsme navštívili jak na cyklickém dně v prvním kvartálu 2.19, tak i na, tak jsme na, na těchto úrovních vlastně i teďka stejně jako v roce 2015. Takže další ukazatel vlastně toho, že jsme na dně, já když to vyčistím vlastně od, od toho šumu, protože on je velice čopý, ten indikátor dáme tady, dáme, nebo sekavý česky, dáme tady, dáme tady 30-denní klouzačku, a vidíte, že pokud se budeme řídit strukturou 30-denního klouzavého průměru to, to poměru zisku na výstupu dlouhodobých uživatelů, tak opět 2.12, 2.15, 2.19 a nyní. Jo. Můžete mít milion důvodů, proč, proč, se prostě budete domnívat, že tentokrát je něco jinak. Další on-chain ukazatel, který jednoznačně hlásí, že cyklické dno je za náma, je, je realizovaná cena. Realizovaná cena je průměrná nákupní cena, cost basis anglicky vlastně všech, všech účastníků trhu a je to indikátor, který správně, my jsme psali zase, vzdělávací článek, odkaz na, na všechny relevantní vzdělávací články, končení indikátorů, o kterých tady mluvím, budete mít v popisku videa. Jsme-li pod realizovanou cenou nebo kolem ní po té, co jsme se vrátili vlastně zpět na dní, nakupuju jako o život a a uh, hle, uh, vím, že, že jsem nakoupil extrémně levný bitcoin. Podobně tady, vlastně 2.15, to bylo úplně dokonalé. Vstoupili jsme s tou kapitulací lednovou podrealizovanou cenu, potom jsme 9 měsíců měli na to nakupovat levné saty, levné bitcoiny, a potom přišla ta sranda uh, směrem k 20 tisícům dolarům vlastně v prosinci 2. 2017, tak stejně první kvartál 2019. Ještě jsme pak dostali týden možnost vlastně nakupovat v březnu 2020 za tyhle relativní ceny a nyní, prosím vás, měli jste možnost nakupovat od půlky června. Což je mimochodem čas, od kdy já jsem pomalu hlásil dno, přestože mě pak nějakým způsobem vydrbal ještě o 2000 dolarů tady že jsme šli jako o 2000 dolarů níž oproti tomu low 17,5 tady kvůli, kvůli FTXu, ale jednoznačně jsme zpět nad realizovanou cenou. Ne, nezdá se mi, že by to byla taková ta deviace nad ní, kdy tady toho asi velryby používali, využili k nějakému prodeji. Myslím si, že to je tentokrát jako, jako echtovní průraz. Co víc ještě chcete vlastně k potvrzení toho dna? O makroekonomických důvodech jsem mluvil v minulém videu jedním slovem Bank of Japan, takže podívejte se klidně i na moje minulé video, kde kromě nějakých technických důvodů hovořím, hovořím i o makroekonomických důvodech, které mě vedou k tomu, že mám vysokou míru přesvědčení o tom, že jsme v brzké fázi bull marketu, ne v pozdní fázi, v tom horším případě nějaké, nějaké ještě akumulace. To je vlastně asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Chtěl bych vám popřát hodně štěstí při investování. Držím vám palce v jakémkoliv investování, ať už investujete do bitcoinů, do akcí, do komodit, do dluhopisů, do čehokoliv. Držím vám palce. Přeju vám hodně štěstí, doufám, že se vám podaří naakumulovat co nejvíce satů, co nejvíce bitcoinů ještě na, tyto, na těchto relativně levných cenách a hlavně buďte zdraví. A u nějakého příštího videa zase se budu těšit na shledanou.